Ahoj děti, dnes bychom se mohli podívat na stranu 21, nadepsanou B10 a jako tradičně začít prvním cvičením. Tak, vy už čtete zadání, je krátké a než se mě to otevře, už se tak stalo, vy už máte přečteno, že je zde napsáno počítej. Tak, co budeme počítat? V první řadě Vidím, že budeme počítat příklady, kde jsou metry a centimetry, takže nezapomenout ve výsledku zapsat také jednotku, zkratku té jednotky, a jsou to příklady na 9 plus a 11 minus přechodem přes desítku. Tak se pustíme aspoň do prvních dvou příkladů společně. 9 metrů plus 7 metrů, někdo ví už, kolik to je? bezvadný a kdo ne, tak si může pomoci rozkladem 9 a ze 7 si jednu vememe do 10 a přes desítku nám zůstane 6. Takže kolik je 9 metrů plus 7 metrů? Ne, 16, ale 16 metrů. Výborně. Druhý příklad, tak tohle už je tady neplatné, takže tady máme 11 metrů minus 7 metrů. Tak, rozklad bude asi podobný. Někdo ví už z paměti, takže 11 a teďka do 10. 1 a přes 10, 6. A to se musí pořádně spočítat. Kolik se to rovná? Ano, 4 metry. Tak, to byla ukázka dvou příkladů a já si myslím, že ten zbytek zvládnete samostatně, takže si přerušte video, dopočítejte a potom mi nahlásíte výsledky a zkontrolujeme. Výborně, hotovo. Tak, jedeme. 11 metrů minus 2 metry. Kolik se to rovná? 9 metrů říkáte. A teďka pozor, já tady mám centimetry a tady jsou metry. Takže musím vybrat tu správnou jednotku. 9 metrů. Tak, 9 metrů plus 2 metry. Slyším 11 metrů. Neříkejte jenom 11, tu jednotku. 9 cm plus 8 cm. 17 cm, takže tady mě to taky může splést, takže musím kliknout na centimetry. 11 cm minus 8 cm. Ano, 3 cm, radíte mě. 11 cm minus 3 cm. Jasný, 8 cm, 9 cm plus 3 cm, 12 cm. A já jsem si to tady nepřepnul, takže musím takhle, výborně, teď už jsem to opravil, uvidíme, jestli to budu mít dobře. A teďka v posledním sloupečku se nám metry a centimetry střídali. Nepletlo vás to, takže jaký je tady výsledek? 13 čeho? metrů. Tak. Tady je výsledek 7 cm. Tady kolik? 6. Čeho? metrů. A poslední 14 cm. Tak kontrola, budeme všude svítit zeleně, výborně, tady jsem to málem spletl, jsem si nepřepnul ten příklad, tak a vy to máte správně, jestli ne, no tak to chce ještě počítat, aby jsme získali matematickou jistotu.